si myslíte o plánech rozšířit trasy metra a jak se v této věci postupuje? Tak musím konstatovat, že pokud se týká výstavby trasy metra D, tak pražská radnice pod vedením ODS za poslední 4 roky jasně dokázala, že jsou jí obyvatelé jižních částí města naprosto lhostejní. Přitom situace s obslužností veřejnou dopravou na území Prahy 4 a 12 je naprosto kritická, neboť 10 000 obyvatel těchto městských částí jsou odkázáni na autobusovou dopravu. Jenom pro příklad, třeba úsek mezi zastávkami nemocnice Krč a Michalský les je v dnešní době nejvytíženějším úsekem z hlediska autobusové dopravy z celé Prahy. Průměrný interval autobusových spojů je zde 26 sekund, což znamená, že během hodiny zde projede 140 autobusů a to je dlouhodobě neúnosné. Myslíte si, že radnice zohlednila všechny aspekty, které komplikují hromadnou dopravu? Myslím si, že zde je jeden závažný fakt, který navíc celou situaci ještě eskaluje, a to je blížící se kompletní rekonstrukce Nuselského mostu, kterou není možné odkládat roky. S tím, že tato rekonstrukce si určitě vyžádá značná omezení v provozu trasy metra C, čili z tohoto důvodu je naprosto nezbytné zahájit výstavbu trasy metra D v co možná nejbližším termínu. A to nejprve v úseku hlavní nádraží Pankrác a teprve poté v úseku Pankrác Nové Dvory Písnice a nikoliv naopak, jak plánuje pražský magistrát. Protože pokud by se splnily plány pražského magistrátu a výstavba by byla realizována přesně opačným způsobem, tak by došlo k jediné věci, a to k totálnímu kolapsu trasy metra C v úseku Pankrác IP Pavlova.